za prvé musím říct, že to není péro, je to opravdu propiska normální, aby nebyly nějaké velké oči. Nezlobte se, já jsem dneska jel sem do Brna a psal jsem si něco v autě a četl jsem si v médiích i ve vašem Blesku, co jste tam udělali, a koukl jsem se na tušku, kterou mám v ruce, a tuška byla Lisabon summit na to listopad nebo říjen 2010. Prostě to člověk standardně dělá, že si tušku, blok z té akce bere a potom já teď píšu na blok, který, kde je lotyšský parlament, prostě kde píšete si tam poznámky, vemete si ho a pak si nekupujete další blok, ale píšete do stejného bloku. Já teď píšu na blok lotyšský parlament. Já to říkám s naprostou přímostí. A poznámka, ne péro. Propiska. Mám.